Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás šestý let's play naší série World of Tanks, ve které máme teda pořád třetí týry, PZ3A a T46. Jak vidíte, moje T46 je v bitvě, já jsem hrál za kamerou a říkal jsem si, že, že na to kašlu, že to natočím. a <laughs> taky nějaký let's play zase z vodka. Jinak teďka k tomu, co jsem koupil, z minulého let's play mi zbyly ještě nějaký zkušenosti, za který jsem teda si vyskoumal a koupil věž. To stejný na naší T46, tam je taky nová věž, já nevím, jestli můžu podívat, jo, můžu. Tak jsem koupil tuhle věž a vyzkoumal, čím se nám vlastně odevřely tyhle tři děla nový. Takže na ty teďka pojedeme, protože na, děle, na dělech se asi budu teďka zakládat. A já to budu si dál protahovat a vydáme se do bitvy teda s jediným vozidlem, který máme momentálně v garáži, a to sice PZ3A. Takže máme tady třetí a druhý týry, na obou stranách tři artiny, jestli dobře koukám, jo, jsou tam tři. Uh, poslední bitvy, ty jo, mám na ty Arteny strašný štěstí, nebo smůlu, to je podle úlu pohledu, protože v posledních asi pěti hrách mám po každý tři, na tři Arteny, že v každém týmu jsou tři Arteny. Já zrovna načiný z toho nejsem. Každopádně musíme být hlavně v pohybu a nezůstávat dlouho na jednom místě, protože bychom se tak stali lehkým terčem. Uh, my si projedeme sem za ty koleje, pravděpodobně, a zkusíme tam něco myslet spoza tamto baráku, za kterým jsme jednou byli, Uvidíme, co nám to přinese nebo nepřinese. To je možná pravděpodobnější při mém skillu, samozřejmě, že jo. <laughs> no, uvidíme, třeba bude, třeba bude dneska štěstí a zadaří se. Tak. Svědeme sem a uvidíme, co se stane. O, čau. ty jak zalestil jo. Co to je prostě respekt, mě se každý bojí, ne? V té hře. Tak co, ty mi ne, ty si mi neukážeš, veď. No, teď by mohl, protože... Protože mi zmizel. Já si myslím, že se mi tam objeví za chvilku. Že minimálně mě zkusí spotnout. Zkusíme chvilku vyčkávat. A uvidíme, jestli... Jestli vyleze nebo ne. Tum, tum, Chtěl by to rádio do té hry. Radio do tanku si musím koupit. Lepší, abych si tam naladil třeba, nevím, Evropu. Čau. To by jsem teda jakože nemusel mít. Se s... jsem nemusel jakože kvůli mě otravovat. Já to prostřelit nebo ne? Asi ne. To je průšvih. Nebo průs něco? Ne, to ne. Teď já ho dingnu ze strany. Ježiši Mario. Tak teď to byla přesně situace, kdyby se udělali spotřební doplňky. Nicméně, jak říkám, možná na příštím týru už začnu vozit. Nevadí, jdeme do garáže a dáme se další bitvu s ruským tankem T46 který teda už snad tady mám. Jo, mám ho tady. Super, jo, jdeme do bitvy. No tak matchmaking na nás nebyl zrovna moc hodný. <laughs> Máme tady vlastně převahu pátých týrů, pak jsou tu nějaké čtyřky a trojky. A um, já to udělám asi tak, že půjdu tentokrát s Davem, protože tady bych to sám určitě moc nevymyslel. A uh, i kdybych se pokusil nějaký místo podržet, aspoň aby nás byli dozad, tak to asi nemá smysl s tím třetím týrem. Takže já si vydám tedy na tu pravou stranu, klasicky, se skupinkou našich, kterých se budu teda držet a pokusím se aspoň jim pomoct nějakou damage, případně odlákat aspoň nepřítele. A uvidíme, co nám to přinese Uvidíme, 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 co pak tady jede. To je 28, to je náš vrstevník, to je vrstevník tohle tanku. já už jsem měl na tom svém starém účtu a moc mi ten tank neset, jenomže mě taky nesedne nic. <laughs> Takže je to docela těžký. Každopádně u těch vyšších týrů to bude lepší. Nebo aspoň to doufám. Modlím se v to. Protože zatím nebyla víceméně žádná povedená hra, zatím samý fail hry. Ty se to dobře otáčíš, to, Na to, že na to už můžu vidět. No, ne tam dostali čočku, jo. Jinak máme tady jednu artinu, to jsem za zapomněl zmínit. Uh, no a tato M3 má docela problém, že ono nevidí enemy, ale enemy vidí jeho. Tak teď už vidí enemy, Bohužel mu to nebylo absolutně k ničemu. Hm? A máme tady dva pětkový týry a my se můžeme jít asi klouzat, pokud tam nepomůžou naši spoluhráči. Protože ty ani neprostřelím. Víceméně. Já se nedokladu vedle té 28 aby jsme to aspoň kryli ve dvou. On je čtvrtý týr, takže taky nebude nějak slavně na tom. Každopádně naši spoluhráči tady zničili to jejich M7. Což je teda středák americký. Za který jsem hrál je docela dobrý, nebo mě se docela líbil. Tak co věříš? Uvidím tě, neuvidím tě, veď, uvidím tě. Tak, aspoň jeden hit jsme mu dali. Druhý, dobrý. Je Kaž každý den se hodí. Moc do něco co se do něj vyjde. A moc se to do něj nevyšlo. Nevadí, zkusíme zamířit uh, takhle, jestli to trefí. Bu jo, trefa, super. Super, super, zničili jsme uh, pátý týr PZ-to. Jakože ne rozhodně sami, jo. oni nám pomohli, zase bych tady se nějak nechvástal. Si pomohli jsme při zničení PZ, který schodu náhodou připadlo na nás. A tady vedle nás je ještě PZ 4 háčková. ne se dobře koukám. jo, koukám dobře. to má pár procent, jenomže oni tam kryli ještě ze strany, nebo minimálně ještě jeden tank tam byl, takže já tam vidět rozhodně nebudu. To by byla asi sebevražda. Ještě na takhle nízkém týru. A spíš si počkáme ještě. Vedeme 5-4, takže my nikam nechvátáme momentálně. Zatím to je pod kontrolou, ta hra tak nějak. V mezích. A uvidíme, jestli zkusí něco vymyslet. Hm. To je to zrovna BT7, no, to je třetí týr, to nevím jestli něco s tím zvládne udělat. Protože já si prostě myslím, že to PZ to tam není samotný. No. Už je po něm, super, super, už ho zničili. Tak to je paráda, vedeme 6-4. Ale já tam rozhodně jako první nepojedu. Ono taky je nesmysl tam podle mě jezdit, protože zbytečně pušovat nemá smysl, zatím když zvládáme. Možná by stálo za to přesunout se pomoc stále našim kolegům. ale asi nestálo, asi zvládaj. Tak co uvidím na tebe? Já nevím, jo, za tím šutrem, jasně chápu. Já jsem tam moc neviděl, co tam jakože je. Já tebe neuvidím ani tady, jo. Tak aspoň jednou dostal, ačkoliv bez míření, bylo to trošku se štěstím. A tam není nikdo, jo je tam jeden, je tam jeden, je tam ta BT7, která ho dorazila, což je paráda. Tak vedeme 8-6 a BDR se rozhodlo, že to tady trošku asi pušne, takže já pojedu s ním, ať to nejde sám. Čím víc nás bude, tím větší šance bude prorazit a uspět, no už to tady trošku lítá. Já bych vzal tady do toho výběžku, aby jsme nebyli tak lehký terč, jak pro Artinu, která pořád teda žije ještě ke všemu je to čtyřkový týr, který by nás dal podle mě na ránu, mám pocit. O, ono by dá prostě dost damage. Takže spíš budeme opatrní. Když už tak necháme splnit to BDR, protože to leda co zvydrží. Kdo pan nám jede? To t 28. Veneme 9-8, ta hra se nám pomalu ale jistě vyrovnává. A mají pravdu, že nám tam pošli ten výběžek. Což znamená, že jako by to na mě, tak já bych to pušnul tady, protože oni nám pušli jednu stranu, tak my bychom měli pušnout do druhou. Nicméně já tam prostě jakože asi první není úplně dáň, abych tam vyjel. Jsme se držet za tím BDRem. Tak co? Pojedem, nepojedem, nebo se naštu a prorazím to prostě, tam pojedu a něco se stane. Když zase by to byla zbytečná ztráta tanku, což se mi právě nechce. Kolik nás tu je? Jo, jasně. Ještě to ten bridge gun. Což je ta artina, která nás kryje jenom z dálky. A nahoře máme dva. Blbý je, že oni nám k té artině pomalu se dostává. Já to zkusím trošku věc, minimálně něco spotnout. Tomu bridge gunu. A uvidíme, co nám to přinese. No super, tady jsem spotnul. Nemi stěče tanku. Nevím, jestli je avk nebo není. Hm? já jsem chtěl zase co nejrychleji dostat za ten shooter. A nevšiml jsem si tohle. A teď jsem myslel, že mi zabila Artina. A zabil mě tenhle stíhač. Každopádně já jsem jim je aspoň spotnul a... A věřme, že si s tím nějak poradí. No, BDR nám vcíplo, takže už máme jenom jeden pátý týr, oni mají dva pátý týry. To nevypadá vůbec dobře, ta hra. To nevypadá vůbec dobře. Ačkoliv si dostal docela dobrou demič, ten jejich... To je jejich VKčko. Který teďka právě umřelo. Co pod ty s tím gunem? Jak ti to jde? Asi vlastně docela dobrý, to vypadá. On oh má jeden kill. Ale tahle hra je víceméně prohraná, protože oni mají dva pátý týry uh, plus Artinu a my máme třetí týr plus Artinu, což uh, je dost, uh, řekněme, špatný. Myslím si, že to asi neuhrajou. Takže se vydáme do další bitvy, opět s německým tankem a opět PZ3A. Takže máme zimní Himlsdorf Himmelsdorf, uh, třetí a druhý týry, převažou druhý. Takže docela dobrý matchmaking pro nás, uvidíme, co z toho vymyslíme mohlo by to být povedenější hra, každopádně nechci předbíhat. uvidíme jak nám to vyjde. Zajdeme se sem k těm kolejím za tenhle barák, rozsypaný a rozbitý a zničený a zdemolovaný a zdevastovaný a bohu co ještě, všechno. A takhle si trošku vykouknem a uvidíme, co se stane. Jestli se nám někdo spotne nebo nespotne. Oni, on tam jede na ten kopec s tou 82. Už tam jdou dva. Já si myslím, že na těch nízkých týrech na ten kopec to tolik jezdit nebudou. Proto tam moc nejezdím já. Netuším, jestli to trefilo, pravděpodobně ne, protože moje se klepe, jo, jako kdyby... Jako kdyby, nevím, bych měl třasavku. <laughs> Ačkoliv to nedělám já, to prostě ta myš není tolik citlivá. Tak co, objeví se mi tady ještě nebo ne? Nic, my si to trošku víc vědeme, protože tam máme dva naše pušlí, nebo dva naše pušující hráče. Tak se pokusíme trošku pomoct, ten za barákem, jasně. Na tebe uvidím, ty jsi za tím vagónem, jasně. Hm, bohužel, bohužel jsem tam se otočil pozdě. E, možná bych zkusil počkat, co se stane, jestli to tady zkusí věc, ten enemy tank, nebo neskusí to věc, uvidíme. Objevil by se někde tam tím směrem, pravděpodobně. Chvilku počkáme, uvidíme, co se stane. Vedeme 5-3, takže docela dobrý. Jste jako vždycky bez nějaký větší mojí zásluhy. tak <laughs> zkusíme tady vykouknout z rohu. Kde nic teda není. Aspoň zatím ne. <laughs> Furtně, nic, teď se sám objevil téhle vpravo ten tank. Se natočíme trošku. Ještě trošku líp se natočíme. Joj. Tak co? Super, zapálili jsme ho, jsme trošku štěstí. Super, zničili jsme ho. <coughs> Pardon, já se omlouvám. Já mám trošku kašel, takže mi občas také zaskakuje. Takže za to se omlouvám. Každopádně... Věřím, že to tolik neubere na té kvalitě toho, <laughs> toho projevu. Uh, vedeme 2.6, což znamená, že moc nepřátelských vozidel už nezbývá. Tři vidíme, takže ho zkusíme trošku věc. Nám tady vyjel dokonce sám. Wow, oh, ty si mi zkusil bez míření a vůbec to nevyšlo. On zastavil zrovna ty. Já jsem zrovna chtěl přimířit už na druhou stranu toho baráku a on mi tam zastavil. Co ukážeš se? Tomu netrefím, jasně. Chápu, chápu, chápu. Jsem spíš zkusil. Nevadí, nic se neděje. Zamíříme si někam. Ty zůstaneš stále. Super mají, dostalý. A my se vydáme kupředu. předu. Vedeme teda jeden na kopce jeden na Kopci, jeden u nich na Baseu a zbývají už jenom druhý týry, takže my se víceméně nemáme čeho bát. Můžeme jenom jako je u nás obvyklý. <laughs> Tentokrát to jsem ho nestih, a je to jedno. Vydáme se směrem k jejich bázi, už jenom dva nepřátelské tanky, druhý týry, neměl by být žádný větší problém. Z toho jednou už tam mají spotlýho, hmm. který má teda 100% životů, ale to by neměl být větší problém. My jsme ještě dva třetí týdy a zbytek dvojky, takže se tam vydáme na pomoc. Uvidíme, se se i bez nás, nebo jestli tam stěhneme dojet. Pravděpodobně ho zádej úplně v pohodě. A ten druhý tank nevidím. já bych si vsadil, že bude na kopci, ale nevím teda. Já jsem popravdu tu mapu moc nesledoval v zápalu boje, ale jsem si skoro jistý, že je na kopci. já se tam asi vydám. Já to tady nebudu kepovat dost možný, že se pokusí vrátit, takže trošku trošku i že ho potkáme. Buď, anebo se pokusí z druhou stranu na náš base. Uvidíme, jak to bude. Všechno. Jasně, to nikdo není. Jedeme dál, jedeme dál. Prostě nezastavujeme tady s panem Cruiserem. Tak, no, bohužel to vypadá, že zrovna tou druhou stranou k naší bázi. nevadí, jeden náš capture, takže je to jenom otázka času, než ho najdeme. Aspoň si to myslím. Teď nám zničil našeho spoluhráče. Hmm. A to jsem pravděpodobně neměl na radaru, protože jsem se ne ne nezaznamenal žádnou změnu. Možná jsem jenom slepoň, slepej, což je taky docela reálná možnost. Jasně, je u nás na bázi. E, myslím si, že tam s ním poradí to naše PZ, to to. Každopádně on je docela nejto, on tak uvidíme, jestli ho zvládne nebo ne. Když tak tam jsme na cestě dva, Uvidíme, jak to tam bude vypadat. No, já si myslím, že to bez problému dá. No, super. Takže hru jsme vyhráli v poměru 15 dali jsme si dva kily uh, a uvidíme, jak to vypadá detailní, detailní, score. Máme tady tanky z třídy, 300 XP čistých, bez dvojkového bonusu, 161 damage a 6000 výdělek. No, Tady máte teda ty stati statistiky, si můžete předat sami. Tak, e, podívám se jak jsme na tom se zkušenostmi, máme 800, což je docela dost. Uvidíme jestli si něco pořídíme, mohli bychom spořídit tady to trojkový dělo, který bude rozhodně lepší než to naše, myslím že na to jenom si moc koukat. E, takže si ho koupíme, namontujeme. Tak a potom máme už jenom nějakých necelých 400 zkušeností, které nám jsou teda k ničemu. Ještě rychle mrkneme do servisu, kde máme nastavit všechno, jak potřebuju momentálně. Takže to jenom takhle potvrdíme. Podíváme se na náš ruský tank, na který máme 500 zkušeností. A na který, na který, na který, na který, na který si dáme pás. jsme trošku obratnější a máme větší nosnost. Je dost možný, že, otrbám, že ji tady budeme potřebovat. Takže se je koupíme, já bych je znesku, dřív nebo později, takže si myslím, že je to jedno. A vydáme se do, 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 do další bitvy s T-46 A uvidíme kam nás to hodí, ve že nám někam vysoko <laughs> Fuck. <laughs> jo, tak jo e, Takže, naše přání bylo vyslyšeno, máme tady pátý, čtvrtý, třetí týry e, Jsme tu tři trojky Pár čtyřek, zbytek petky, což je teda pěkně v... Víte kde? Pravděpodobně e, My se vydáme někam... To že bych zkusil za ten... Za ten kopeček, tam něco zkusit spotnout. Já jsem tam nikdy nejel, ale že bych to zkusil. Ačkoliv takhle v takhle vlectvě nevím, jestli je to úplně nejlepší volba, až s tím tankem, který není zrovna rychlej, nebo mi nepřijde moc rychlej. No, zkusíme tam dojet, uvidíme. Tady nemáme asi moc co ztratit, protože nepředpokládám, že bych tady něco zásadního vystřelil. My si vydáme tady k takovému kopečku nebo vyvýšené cestě, za kterou bychom mohli jezdit a spotovat tanky za ní. Uvidíme, co nám to přinese. Hm, tak tam se nevydáme, protože, říkám, máme pomalý tank a trošku jsme to nestihli. Trošku hodně. Trošku hodně jsme to nestihli. Nevadí, s tím se dalo počítat, já jsem to trochu i čekal, ale. Tak jsem si to zkusím. A tady jsme momentálně úplně k. Víte, k čemu? Uh, a uvidíme, jestli třeba tady se nám nepůjde dát nějaká damage aspoň do boku, protože oni jsou tady za tím barákem, plus tady máme ještě jedno, na který ho vidíme, to jsem nečekal, že na něj uvidíme. Nezamíří si prej, nevadí. Nevadí, aspoň jsme ho hitli. A teď tady máme víc tanků tady za těma barákama. Já asi, já tady nemám úplně ideální pozici, takže já si zadu takhle, na mě nevidí z boku aspoň. A zkusím počkat chvilku takhle. Uh... Ale ono nevypadá, že by se mě chtěl vidět. takže já si to možná vytohnu víc sem, za tenhle baráček. A uvidíme, jestli tam někoho spotnu, tak když se jenom vykouknu krajem. Někoho tam nevidím, takže já se líp natočím. A zkusím to zase klasicky takhle. Wow, wow, wow. Stop plugy, stop plugy. No dobrý, naštěstí ho naši spoluhráči zničili, toho Shermana. Ten nám pravděpodobně věde ještě... Jasně, zastav se, jasně. <laughs> to jsem nečekal, ale já, mě nedošlo, že ono mě vlastně vidí ke tomu Shermanovi. Takže jsem nečekal, že jenom naznačí to, že vyjede. My jsme je prohráváme pořád 5-8, což není vůbec, vůbec dobrý. Ke všemu... Ke všemu jsme prohráli město, což taky není dobrý. Ale šance tu ještě nějaká je. 5-9 prohráváme. Zkusíme ho střet do té kopulky, jestli nám milostivě pan zaměřovat zaměří. To hmm. Ta šance na průboje je fakt uh, mizivá, podle mě. Takhle vejst trošku ještě, ale já si myslím, že to ani potom netrefíme. Hmm, ding dong. Naštěstí no, tady není Artina, takže my jakože nemusíme se nějak zvlášť hýbat, když máme takovouhle pozici. No, každopádně to prostě nepropálíme, ani kdybych se tady rozkrájel a... A nevím, co všechno udělal. Ještě počkáme, ono je dostum, že se nám to ještě spotne. Ačkoliv to nám bude stejně pravděpodobně k ničemu. Protože ho zničil, ta je jedna heavy. To je super. 9.12, to ještě není úplně ztracená hra. 12.10, ty bylo ještě co nejrychlejší pomoc tomu našemu kávečku. Bohužel to je odepsaný. To kávéčko je odepsaný. No a já se pokusím tady nějakým způsobem kryjit toho heavyho. Protože to je naše jediná šance snad tady v té hře. Takhle najedu. Já ho prostě nepropálím ani z boku, to je potom špatný, že jo? Ale on se, on nenastavil šikovně, je tady k nám z boku a střílí po mně, což je úplná kravina z jeho pohledu. A což je pro nás jedně dobře, protože náš hlavní damage dealer je samozřejmě ten heavy, který do něj nerušně střílí. A to je paráda. Pojď, pojď, super, super, stiho, paráda. Prohráváme 13-12. Máme heavyho se stovkou, se 100% heltu. A teď se teda vydáme pokusit zachránit ten base, co máme proti nám, tyjo. Kvčko, VDR, to je jedna heavy, tak to je těžký. To je podle mě těžký, to si myslím, že nedáme, ani náhodou. Zase já si zkusím najít před abych zkusil ho odlákat od toho heavyho. Každopádně já si myslím, že nebyl tak hloupej. Ten by měl nějaký weak, spot tady, jestli si dobře pamatuju. Každopádně já prostě nepropálím a už se mi kouká kluká BDR. -o. No jasně, to bylo úplně jasný. Každopádně podíváme se ještě na toho Heavyho, jak si vede. Jen to se povede překliknout. No je Treklej, střílí mu dozad a má 62%, takže ten je víceméně mrtvej. No, víceméně ten je mrtvej. Takže tuhle hru dokoukáme, podíváme se na detaily a tím tenhle let's play asi ukončíme, protože bude mít něco kolem 20 minut, což si myslím, že je ideální čas na ukončení. Tak, to jedna heavy, bohužel už umřel, každopádně věci hodně dobře v té hře. Tak jak jsme na tom my, Máme tady nějaký dvě medaile, odstřelovače a mistr dělostřelec. Jak víte, moc jsme to neudělali. Ve směs, jediné, co jsme tady udělali, byla pomoc tomu té jedna heavy. Tři tisíce peněz jsme dostali, pár zkušeností, nějaký zásahy. A ještě se podívám zběžně, jenom jestli nemám dostatek expo, když si myslím, že určitě ne, na něco, na nic nemám jasně. A ještě na ten německý tank se mrknem. Tady bohužel taky nemáme. Takže jo. Takže mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a doufat v to, že se u příštího dílu naší série World of Tanks opět uvidíme. Já vám děkuji za zjednutí, koment, like nebo odběr, za všechno budu moc rád. A mějte, mějte se fajn, nevím, co by dá řek. <laughs> uvidíme se příště, mějte se. Čau, čau.